žáci, rodiče, pane řediteli, pane starosto, páni učitelé, spolužáci, ahoj děcka! Vítáme vás na 17. ročníku školní akademie a chceme tak odstartovat odpoledne plné tanců, plné písniček, scének a taky překvapení. Jsme rádi, že vás můžeme tímto odpolednem provázet. Klára Konradová a Dominik Mazur. Přejeme vám krásný zážitek vystoupení, které pro vás připravili žáci a paní učitelky naší školy. Jinak děkujeme, že v průběhu akademie nebudete tady kouřit. Jak už jsme řekli i napsali na plakáty, čeká na vás také překvapení v podobě houslového virtuóza, kterým je Michael Hejč, přezdívaný česká Vanessa May. Michael mnohokrát vyhrál řadu soutěží, mnohokrát vystupoval v zahraničí, ale i tady v Miroslavi. Dnes nám třikrát zpestří náš program. Děkujeme pořadatelům gulášovky, gulášové zábavy, kteří nám tohoto novodobého Paganiniho zajistili. Tak tedy můžeme začít. Nejdříve se nám představí naši prvňáčci. Pod vedením paní učitelky Široké a Svobodové Hany a Jaromíry si pro nás připravili tanec s názvem Tagliatelle. Jen tak pro zajímavost, Tagliatelle je název pro italské těstoviny, široké nudle. V téhle písničce je vaří maminka svým dětem před odchodem do školy. Na piano a pak můžem jet za babičkou, za dědou a nebo na výlet.
nacvičili tanec zoo. A přiznávám, že my se ve třídě chováme tak někdy jako v zoo, ale my se polepšíme. Na písničku od Far East Movement a Justina Biebera Live My Life. No matter what we body tonight, I'm gonna live my life. And now that we gonna be alright. Yo, hell yeah, dirty face, get up girl, you drive me crack. Hell
učitelka Klejdusová a Šimšová. Pod vedením Pavliny Svobodové nám teď zatančí aerobik.